připravíme taříčky s pranou. Co? Na to, že ten pak. Tak si prosím vás, rodiče, se mějte, ty děti za váma nevidějí. Dobrý večer. Na to řeknete. Chtěla bych, aby se všichni děti měli hodně rádi a aby všichni děti na celé zemi byly strašní. My musíme do světa, bráško. Co? Až do světa? No jasně. Days, the rising of the horns, hey, hey.
Klidně, klidně si zaslouží potlesk. Určitě. Ještě prostřídají své náčiní a potom opět půjdou za chvilinku trénovat. Všechno tím, děkujeme. Velký poples. Určitě jste si něco vybrali, teď si to můžete i vyzkoušet. Výborně. Tak ještě jim uvolníme tady cestičku v prvních dveřích. Ještě jednou patří potlesk a já vám prozradím, že se ještě tady s nimi uvidíme. Klaune, když máme tady takovýhle prostor, co kdybychom, když jsme se zastavili, dali soutěž? Kdo je pro soutěž? Já! Výborně, zůstaňte ležet, sedět, nespat a nachystají se zatím Lana. A už nám nastupují pro té přivítáme potlesk. Určitě nervozita je veliká, podpořte je právě teď! A můžeme tak křičet, za ruka! Výborně! Zakřičíme, do toho! Tak, a už posloucháme. Co se vedí. Tak, a je to tak. Just a fraction of your love fills the air. It's a problem with you, all over again. Ooh, you're the light that feeds the sun and moon. I've faced a thousand years of pain. Oh my girl. Sometimes something beautiful happens in this world. You don't know how to express yourself, so you just gotta sing.